Dnes snad poprvé v životě mě můžete vidět v hokejovém dresu. Ha! Proč jsem v hokejovém dresu? Protože 27. února odehrajou rytíři Kladno. Tyhle ty rytíři. Jágrovi rytíři. Benefiční zápas s Litvínovem. A tam obléknou tyhle ty růžové dresy. Ty dresy potom vydraží. A drazí to, co se vydraží, obdrží nadace úsměv nejen pro Krištofa. A to je, jak dobře víme, nadace, která pomáhá onkologicky nemocným pacientům. Drazí, vy nemusíte jenom dražit, vy si můžete koupit i nějaký jiný věci. Šálí mě zrak, třeba šálu! A nebo náramek, ten nemám. Jak to, že nemá náramek? Přece proto, abych si pro něj mohl 27. přijít na Kladno, kde kladenští rytíři Kaufland pořádají dobrý hokej. Dobrý proč? Protože je pro dobrou věc. Čus! Čau, vytáhněte si diáře a poznaš si stan 27. února, což pozor, to už je příští úterý, jedná se o extraligový hokej. Rytíři Kladno ve spolupráci s Kaufmannem pořádají benefiční utkání na podporu nadačního fondu Úsměv nejen pro Krištofa. Já tam budu vystupovat, budu tam zpívat a vlastně tenhle ten dres budu mít na sobě, jo. Stejně jako ostatní hráči a potom půjdou do dražby a vítěžek samozřejmě poputuje taky do nadačního fondu. No a nebo můžete nadační fond podpořit tak, že zakoupíte jejich šáličky, jejich merch a jak přispějete, to je samozřejmě na vás. Každopádně doražte, bude to fajn, dáte si párek, dáte si pivo a tady jsou lístky. My se těšíme, čau. Ahoj, tady Toky a celá Groove Army, skoro celá Groove Army. My vás zveme na extraligové utkání, které proběhne 27. února v úterý a budou hrát domácí rytíři Kladno, kteří hostí Litvínov ve spolupráci s Kauflandem v rámci akce Úsměv nejen pro Krištofa. Ano, pomůžeme těm, kteří to potřebují. V rámci této benefice si můžete koupit nejen lístek samozřejmě, ale i tyhle krásné dresy, které potom půjdou do dražby s našimi podpisy. Můžete si koupit šály a další merch a všichni budou mít radost. My se na vás budeme velmi těšit a my tam totiž budeme a spousta dalších skvělých hostů. Bude to super zápas, neměli byste si ho nechat ujít. Moc děkujeme za vaši podporu pro lidi, kteří to potřebují a ocení. Tak Ahoj všem, jmenuji se Václav Vílek a chtěl bych vás pozvat na extraligový hokej. A to přesně 27. února, kdy rytíři Kladno ve spolupráci s Kauflandem Česká republika nastoupí proti HC Verva Litvínov v těchto speciálních dresech, které se vydraží na pomoc onkologicky nemocných, a to pro nadaci Úsměv nejen pro Krištofa. Přijďte i vy a podpoříte dobrou věc. Ahoj, už jsi to slyšel, 27.2. v úterý se koná benefiční utkání v rámci extraligového hokeje, který pořádají rytíři Kladno spolu s Kauflandem. A to na podporu nadačního fondu Úsměv nejen pro Krištofa. Rytíři obliknou tyhle speciální růžové dresy a po utkání si je budete moc vydražit, a to i s podpisem. Nezapomeňte si koupit tuhle šálu, ať vám není zima, a tenhle náramek, budete vypadat cool. A navíc vítěžek z prodeje půjde na dobrou věc. Prosím tě, dej mi ty housle, já jdu radši hrát. Těšíme se na vás. Tak čau.